Ať je den nebo se zpívá, na pánu se každý rád dívá. Jsme přece dodaní, hledají nás všude, hodíme tam střih a už to skoro bude. Hollywood je pase, Karlovec je nej, přišli jsme si pro výhru, tak už nám jdej. Ať už nemusíme vyprávět náš děj, tak stačí říct, že Paramount je nej.